Takže Manetín Kazio, jdeme na to. A je odstartováno, jdeme na to, Manetín Kazio. Ano, vynikající košík u obou, je to úplně současný, takže jsem na to zvědavý. Tam je větší zápolení a Manetín je na tom asi líp. Ano, už jim běží voda dopředu, to jsem zvědavý, jak se tam si poperou. Teď se nám podařilo se stříknout a je tu čas 24:36 a pro Kazio 29,11.